Hele, prase. Jo, Zulu 2, držíme se tak 100 metrů za váma, tím override. Vole, králík! On už utek dole do lesa, vole. Ty vole, to točí jak můj auták, vole. Tak jo, oči na stopkách, už jsme za modrou linii, tak... Jasný. Zastav. Jo, vidím pěchota 95. No, pokračuje. Řidič, pokračuj. Jo, Heštanden. No, radši já se zalezu. No, jdeš. Jo. Vole. Jo, blížíme se k vrcholu už. Bude to potřeba. Co se tam děje vepředu? Nic. Jeli kopec, dva stromky zajeli, je to v pohodě. A pak zhruba na 40 mělo být to město. Jasný. To je jako rotačák na Herkulesu. Jsíš na severu, ne? Oh. Oh, kurva. Výbuchy? Je pěchota, jenom útočí Zulu 1 na 90. To není pěchota, nebo je? Zulu 1 útočí na pěchotu. Zastavili se. Jeep s kulometem směr 332. Vidím. BRDM směr 332. BRDM 332 priorita. Pičo, to je na blíž. Spravit jo. Vidím. 400 metrů. Už to dojím. No, dostává.
BRDMko jenom byli toho s kulometem. To nám hovno udělá, ty vole, to nám akcha poškrábe lak. No a pak zjistíš, že hraješ Armu Herald. Pravda, Arma. Teď jsem na to úplně zapomněl. Zulu 1 platí stále, že při případným ohrožení nás vyhodíš ven, jo? Jo, řidič, vem to doleva za nima, z toho kopu. Takých 70 směr ty. A jedeme z kopce, pánové! No, jsi to trefil, viď? Řekať nejedu mezi strunkama, tak jsem měl mimo. Alfa 2, 3, Alfa 2, 3, já Alfa kompletně přijem. Co to je, ty vole? Ti odpovídá. Jo, jsme za váma. Hlavně zmizet a moc se nezúčastnit. Mucho, ty máš přehled o tom, co se dělo venku, nějaký hlášení po tom, co se stalo? Zničili jsme nějakou lehkou techniku v té mogilevce. No. Jedno BRDMko a nějaký jeep s kulometem. Plus tam byla nějaká pěchota napravo od nás na cestě. Rozumím, hlásili jste tři nějaký kontakty jako vehikly. Byly teda jenom dva? Jo, potvrzuji. Profono se tři asi už podcípala. Ale zkusím zavolat, teraz už se na tu chvilku vynoríme za terénu volnu. Za tu nejvyšší, tak možná bys no tak já to vyzkouším za chvíli, že jo. Teď jdem do kopce, tak? Jo. Jo, jo. Vydržím na té samotě. Kontakt prava. Ty vole, otáčím. Pět nula, to je za... Jo, 036 od nás. Nevidím. Vidím mrtvolu. Otáčím já 036. Jo. Zulu 1 je A-company, až se to začne lámat dolů. Oprava, než se to nějaký koty 278 zastavíme, uděláme rádiový spojení na Alfu 2-3 a zároveň to prostě pokecáme. Let's speak. Tvoj dobře. Alfa 2-3, Alfa 2-3, já a company, příjem. Ty tam nestihli udělat ani prd. Kdyby zkontroloval srdeční tep, ty jsi zkontroloval srdeční tep. Jsme v pohodě, dobrý. Ale jak jsi, co jsi zjistil? Ty vole, tlak nic moc teda, 120 na 80. Zolu 2, držíme se vás jako klíště. Morfin. Tě udávkuju. Ty vole, chlapi, přestaňte si tam píchat, vole. Hele, žiť, jako žiť.
tady nemám. Jehle, další králik! Zveďte si tam píhat, hele, další králik! Někdo udal moc adrenalinu. Alfa 2-3, Alfa 2-3, já, Alfa Company, příjem. To teď mě tady lítá před monitorem, ty vole, kanon. Dobrý, vole. Zombie odpovídá, jo, jsi prý v pohodě. Tam 2 km do cíle stále bez spojení, jo? No, zastav, řidič. Ne, potřebuješ se jít vychcat? Stejně jsem chtěl udělat spojení a s tebou si promluvit, co uděláme další plán, takže zastavit, jo? Ven? No, pěchota vystupuje, tak vypni motor. Ven. Hele, Alfa, držte teď pozici, já jdu dopředu za Fanou a za tím. OK. Ty vám můžu koukat do zádu přes ten poklop. Kurde, já přebiň mobilem. A teď tady tam otevře profesor ještě. Nebouchy do toho. Ale otevř tu věž, to aspoň trošku doleva, ať se můžem koukat dozadu. OK. Já, ideálně. Takže nefungují ty ace gesta tady. Jo no, ono to fungovalo, ale pak to jaksi zakázali. Já ještě čekám, až sám na lodí pichota, tak nám dej pár vteřin. Si myslím, že půjdou pěšky. Jo, Zulu jedna, počkej na nás, až sám na lodí pichota. To tenhle pindě tady, vole, před náma. Ty mu ujeli. To je Jacob, ty vole. Co, HQ a Zulu 2 budete nastupovat nebo ne? Kdy nastupujem? Jo, to mi taky nikdo neřekl. A byli jak jedem za nima po cestě, nikoho nepřer. Amone, pojď. Oheň na 12. Vidím, to bude ten UA. Doufejme. Řidič zastav, počkáme na pěchotu. Já HQ, Alfa 2-3, příjem. Já strčím vevnitř? Jo, všichni. Tak jedem dál za ním.
posilnit. Ale řekni Zulu, ať jde. Jedem. Já jsem na stejný vysíladě jako vy. Alfa 2, 3, Alfa 2, 3, já... Jo, jednička a dvojka jsme za vám, můžete vyrazit. Pod, ještě obkuj. Nepotvrdím, opakuj. Jakoby, slyšel jsi to, Royce? Alfa 2, 3, Alfa 2, 3, já, HQ, Alfa Company, opakuj zpráv. Alfa 2. Vypadá to, že vybuchla kutí. Nějak podvěst. Jo, Jacobe, ta zpráva tvoje nedokončila si, skončila. Tak malé hubou, ne, ale něco říká. Alfa momentálne má čajky problémy s tým spíkom, takže sa to snaží vyriešiť doma. Bravo, bravo, tu Alfa. No, střelec, orientuj sa na východ, tam podľa ma vyhlášení nejaký tanky, tak... Východ? Tam koukáme o... Počujete ma v tej vysielačke, alebo ne? Jednička tam, ale. No. Bravo, bravo, já Alfa. Jo, už jo. Bravo, Jakey má problémy teraz s armou a s tým stykom, takže preberáš velmi rovné. Kurva, to je mizerný přehled. Naše vystoupili před náma. Dobrý zásek. Hele, Amone, Bravo vystoupilo před náma. Rozumím, taky vystupujem. Over. Agilem. Jo, naše pěchota se přesunula zhruba 0,3, 0,4, 0. Jsou za horizontem už. Tam on šel s nima tam? Jo? Jo, šel. Dobrý, řidič, dotáhni jedničku. Suň se nalevo od nich.
Tam udělat linii. A tady zastav. Dobrý, vpřed. Táhně to až na silnici a tam zastav. Prý pokračujeme doprava za jedničkou po silnici. Plnej knedlik dojeď tě. Slunce na levo od něj zas. Mám pokračovat? Ale zatím stůj. Ještě jedno vozidlo tam je za cedulej. Je krávo, před. Otáčím. Já jsem se jenom vle vyklonil a dostal jsem hrozně. Na 12 přímo. To vozidlo střílelo. No, tak hrozně. Ne tohle, to druhý. Kde? Jo, to. Převalíte. Dobrý, dojď tomu říct, dojď tomu hořícímu BTR-ku. Na levo od něj. Nás až exploduje, ne to nepoškodí. Pěchota napravo, BTR. A je po ní. Škoda, pochodnička byla pěkná. Tyba netrefili mě, ale měl jsem na vále teda. No to no, jsem ani nepředpokládal, že to ještě žije. Víš co, hoří řidič, tomu... zhruba 120 na tu silnici nás vytáhni. Hoří tomu motor a furt to střílí. Ještě vpřed. Ještě 15 metrů dopředu. Dobrý zásek. Kontakty 180. Bez vizuálu, pěchota. Vidím, horizont. Je schovaný. A smoke. Ale kdybychom začali být poškozený nebo něco a vypadalo to, že budeme potřebovat jít ven z toho vozidla, tak si vemte z inventáře raketu na záda, aspoň každý. Ti pozemní si je nevzali?
Yes, byla tady jedna jenom. Jest, já už vidím tam nějaký vozidlo ve vesnici, 1, 6. 3. No mám co za barákem. Jo, vidím tam jednička tam. Dobrý, řidič zpětnej chod. Pak nás otoč směrem na 300 zhruba. No, střelec pak ho navádí, aby jsme měli vizuál na tu šachovku. Ok, já točím tam. Stop. No, co je? Pano? No. Jo, negativní. Zulu 1 a Zulu 2. A za kanál? Desítku? HQ celou dobu? Ty ve bacha, lítají tady střepiny z toho, vole, vybuchujícího. No, Zulu 1 a Zulu 2. Zulu 1 a Zulu 2. Stílačku, že někdo mluví, ale neslyším tě. Počkej, já zkusím vystoupit. Začne, skončí relace. Začne ta relace, že slyším to šumění, ale tebe slyším mluvit jenom přijde. Jo. Tam okay. Si musím odpořit šachovce. Zpráva byla, že ho tam ten přesně je zaměrovaný, to centrum té šachovky. No, tak to jedem nějak blíž, nevíš kam chlap je potáhnout. A řekni, že to jsou oni střílejí těch 340. Dobrý, tak vy se držte na naší levý, my vás povědem těch 340 a jedeme. Nebo mě neslyší na vysílejdě. To je mluvě. Jakoby to samý, co se dělo Jacobovi, že začne relace, ale skončí po vteřině a ještě mluvím a nic. Aha. Jo, pojedem do té šachovky, držíme se nalevo od zase jedničky, ona vede. Vedou oni, jo, teda. Mhm. Jako já jsem si říkal, že už jsem od ní dlouho neslyšel žádnou zprávu, no, tak... Jo. Objíždíš před. Nějaké mrtvoly na začátku vesnice.
Dostává jednička. Tady je vlepe. Podvěz. Jo, je po něm. Dobrý, řidič, vytáhni to zase nalevo do toho kopečka od jedničky. Před náma smouk. Tam jsou naši na severu čistým. Ty vole, dostali jsme to. RPG směr 0017. Ven, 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 ven!